Miroslav Švandrlík, vražda slečny Švejdové. To snad nemohl udělat člověk, se širokým gestem pronesl doktor Válek a trochu bezradně zamrkal na kapitána Vápence. Slečna Švejdová byla zardoušena s použitím tak obrovské síly, že se to vymyká všem mým dosavadním zkušenostem. Navíc má několikery zlomeniny končetin a podlitiny po ranách, které vesměs byly vedeny s nebývalou a téměř neuvěřitelnou razancí. Ale doktore, usmál se Vápenec, přece dnes nezačnete věřit na King Konga. Jistě jste četl Vraždy v ulici Morkví, řekl doktor Válek. A řeknu vám rovnou, že jsem si na tu povídku vzpomněl v okamžiku, kdy jsem spatřil slečnu Švejdovou. Edgar Allan Poe vysvětluje onu bestiální vraždu jako čin uprchlého orangutána a jsem na mou duši zvědav, co objevíte vy. Nevím ještě, co objevím, pokrčila rameny Vápenec, ale pokud vím, naši občané chovají místo opic spíš kanadské křečky nebo řecké želvy. Dva lidé v Praze mají zakrslou kamerunskou kozičku, ale ta to zřejmě neudělala. Jediný orangután v pražské zoo je ještě příliš mladý na to, aby vyhledával bestiální vraždy. Prozatím by měl co dělat, aby přemohl slepici. A tak se domnívám, vážený doktore, že budeme přece jen hledat mezi lidmi. Mezi obzvláště zdatnými a silnými muži, opravil ho doktor. Řekl bych tak od 100 kilogramů nahoru. Ještě jednou zakroutil hlavou a opustil kancelář. Vápenec se zamyslel, chvíli váhal a pak vytočil číslo zoologické zahrady. Oddechl si, když se dozvěděl, že všechny opice, včetně gorily a šimpanze Hurvínka, mají neotřesitelné alibi. Pak se dostavil poručík Mihole. Mám dva podezřelé, spustil. První je milenec zavražděné Hugo Basta povoláním artista. A kolik váží? Zeptal se Vápenec. To nevím, řekl bezradně Mihule. A pak je tu ještě zhrzený nápadník, který bydlí v sousedním domě. Je to řezník Jáchym Krajta, přeborník ve volném stylu. A hrome, vydechl Vápenec. Navíc nemá pořádné alibi, pokračoval Mihule. Říká, že trénoval, ale tomu nikdo nemůže potvrdit. No, přijde na to, čemu říká trénink, řekl Vápenec zlověstně. Podíváme se mu pořádně na zoubek. Ale napřed zajdeme za tím artistou. Máš adresu? Tu nám řeknou na jejich ústředí na Valštejnském náměstí, informoval ho Mihule. Mám tam zavolat? Ne, řekl Vápenec. Podíváme se tam. Sedli do vozu a zamířili k Valštejnskému náměstí. Co myslíš? Vrtalo hlavou kapitánovi. Může mít artista doma cvičenou opici? Co prosím tě blbneš s opicí? Podivil se neúctivě poručík. Taky se divím, řekl kapitán. Co ten zatracený doktor? Dneska přece nejsou takové platy, aby člověk mohl uživit kromě rodiny ještě orangutána. Mihule se na něho útrpně podíval. Ale to již byli na Valštejnském náměstí před ústředím československých cirkusů a varieté. Vystoupili do druhého patra a zamířili přímo do sekretariátu. V ústrety jim vyšla usmívající se slečna a otázala se jich, má-li tu čest mluvit s hudebními klauny z Frankfurtu nad Mohanem. Když se legitimovali, přestala se poněkud usmívat. Ano, pan Hugo Basta u nás pracuje, odpověděla na jejich otázku. Jeho původní jméno je Josef Moutelíček a bydlí v Horymírově ulici číslo 19. Je to náš nejlepší rychlomalíř a každý večer vystupuje u Drahoňovických. Kolik váží? Zeptal se kapitán a slečnu to silně překvapilo, leč zamyslela se. Asi 60 kilo, bych řekla, pravila po chvíli. Ale na to byste se mohli zeptat spíše jeho paní, která sedí vedle v kanceláři. Bývala to vynikající artistka. U nás je ovšem zaměstnána jako účetní.
Paní Mouteníčková byla korpulentní, upravená dáma s mírně prošedivělými vlasy. Netajila se překvapením z policejní návštěvy. Můj muž určitě nic neudělal, tvrdila rezolutně. Je to poctivý člověk a na západ ho pouštěli i v době kultu osobnosti. Jestli s ním potřebujete mluvit, přijďte večer k Drahoňovským. Určitě tam bude. Myslím, že za ním raději zajedeme domů, řekl vápenec. Bydlíte v Horymírově ulici, že ano? Není doma, zvolala paní Mouteníčková úzkostlivě. Určitě není doma. Před chvílí jsem mu volala a nebral telefon. Třeba se vrátil, mínil Mihule. Takové věci se stávají. Ne, ne, bránila se dáma. Říkal, že se možná podívá k sestře do Kralup. Určitě se tam vypravil. Jestliže mě nevěříte, zavolejte si k nám sami. Tady je číslo. Vápenec zavolal a telefon u Mouteníčku opravdu nikdo nebral. Poděkovali dámě, marně usilující o klidné vsezření, a odešli. Proč je asi tak vyplašená? Zajímalo vápence. 60-kilový rychlomalíř přece tu Švejdovou nezabil. Jezdí často na západ. Budou v tom nějaké pašované šustáky, hádal Mihule. O co se vsadíš, že za chvíli vyběhne, vezme si taxi a pojede ty věcičky uklidit? Postavili se za sloup v podloubí a čekali. Za necelou čtvrt hodinu se z budovy vyřítila paní Mouteníčková a rozběhla se k parkovišti taxíků na Malostranském náměstí. Jedeme, rozhodl vápenec. Ať jsme tam dřív než ona. Měli malý náskok, který značně zvýšili nerespektováním dopravních předpisů. Dvakrát přejeli křižovatku na červenou. V Horymírově ulici zaparkovali na rohu, aby jejich vůz nevzbudil pozornost, a vešli do domu číslo 19. Na tabulce v přízemí zjistili, že pan Josef Mouteníček, umělec, bydlí v prvním patře. Zazvonili, ale zevnitř se nikdo neozýval. Postavili se tedy ke dveřím a čekali. Za chvíli se ozvalo zavrčení auta, otevřely se domovní dveře a do schodů supěla paní Mouteníčková. Už na vás čekáme, pravil jí kapitán v ústrety. Asi vás to poněkud překvapuje. O paní Mouteníčkovou se pokousili mdloby, ale v zápětí se nečekaně vzchopila. Do bytu vás nepustím, vykřikla. A vy tam nesmíte vstoupit bez povolení k domovní prohlídce. Jak to víte, že ho nemáme? Zeptal se vápenec břitce, i když si v duchu myslel, že se zbytečně zaplétá do aféry, která je pod jeho úroveň. On je přece na vraždy a ne na šustáky. Otevřte, paní Mouteníčková, vyzval jí Mihule, a nedělejte hlouposti. To je konec, pravila prošedivělá dáma pro sebe a vsunula klíč do dveří. Vápenec a Mihule vstoupili dovnitř a málem vykřikli překvapením. Na bytelném věšáku s rukama spoutanýma za zády visel pan Hugo Basta alias Josef Mouteníček přesně po vzoru potrestaných rakouských CK vojínů. Byl zřejmě v hlubokém bezvědomí. Když ho vápenec osvobodil, sesul se mu bez hlesu k nohám. Co to má k sakru znamenat? Vyrazil ze sebe Mihule. Měl tak viset až do večera, pravila dutě paní Mouteníčková. Za to, že se zahodil s tou courou. On, takový umělec. Takhle zacházíte s manželem často? Zajímal se kapitán. To je různé, odvětila dáma. Někdy ho zavírám do bedny, někdy mu dávám čichat čpavek a jindy ho zase bičuju nebo mu sypu sůl do očí. Nejčastěji od každého trochu. Znamenité, pochválil jí vápenec. Vidím, že tu máte na stěnách zajímavé fotografie. Paní Mouteníčková hrdě přikývla. Měla také být na co pyšná. Na prvním obrázku stála rozkročená, v přiléhavém zápasnickém trikotu a na každém rameni jí stály dva svalnatí muži, kteří nad hlavou drželi třetího. Na druhé fotografii paní Mouteníčková lámala železo
a na třetí zápolila s medvědem. Dovedla jsem zvednout i pivovarnického koně, pochlubila se nyní. A proslavila jsem se pod jménem Melanie Lamželezo. Nikdy jste o mě neslyšeli? Bohužel až nyní, řekl zarmouceně vápenec. A hned mám tu smutnou povinnost zatknout vás pro vraždu slečny Blanky Švejdové. Zřídila jste ji teda pořádně, pravil uznale Mihule. Podezírali jsme přeborníka ve volném stylu. To jsou dneska žabaři, řekla opovržlivě zdatná vražetkyně. To když já jsem zápasila v arénách. Tom se probral z bezvědomí rychlomalíř Hugo Basta a jediným pohledem odhadl situaci. Ona za nic nemůže, pánové, vykřikl zoufale. To já jsem Švejdovou zabil, slyšíte, já? Je to od něho dojemné, že se mě pokouší zachránit, vidíte, obrátila se silačka na kriminalisty. On byl vždycky taková dobrá duše. Ach, Hugo, Hugo, co z tebe teď bude, když tě nebudu moct cepovat? Žalostný vzlikot jí zazněl v odpověď. Neprodlužujme to, pánové, řekla paní Moutelíčková a chystala se vykročit ze dveří. Kapitán jí obratně nasadil pouta. Zdá se, že o mě máte velice špatné mínění, urazila se dáma. Já nesnáším, když mě někdo podceňuje. Napjala svaly a jediným prudkým škubnutím přervala pouta. Pak vyšla ze dveří a oba kriminalisté s otevřenými ústy za ní.